Musím se tu dostat. Já to že zruku teď se ani nepomůžu. Ne, musím to tu vyndat. Sakra, dělej, co dělej. Lidi, pomožte, by se nechtěl aspoň like nebo něco. Jinak tady prostě zemřu, zhynu. Protože tady to je slez, já jsem musel, že to je normální voda, ale do mě to tam dostalo. Tady pak zejdu. Dělej, vydej se. Jo, dal jsem toho, lidi. Dík za like, aspoň dejte ještě víc, ať se mi tady to nikdy nestane. Jo! Jo! Jo, lidi, dali jsme to! A pokud se vám tento video líbilo, dejte like od mě, zvoneček, ať vám žádné video ode mě neunikne a díky, že like, jinak bych jsem tady málem zhynul. Tak ahoj!